Takže já vás zdravím lidičky, vítejte u nového videa. A já jsem si říkal, že by bylo třeba udělat nějakou změnu. Co vy na to? Takže kamarád, který je kouzelník, mě naučil takový magický trik. Říkal jsem si, že by to chtělo nějaký lepší výhled na to. Tak, říkal mi, že když chci udělat nějakou fakt velkou změnu, nějakou fakt obrovskou změnu, tak stačí jenom. Co? Funguje to? Jo? Jo? Hele. Myslím, že dobrý, ne? Co myslíte? Nebo tomu ještě něco chybí? Já bych řekl, že to ještě není úplně ono. No, ještě mě napadá, co s tím. Tak, ještě jednou. Tak, je to trošičku širší, co? Tak je to správný. Já bych řekl, že dobrý. Mně se to takhle líbí. Tak jo. Můžeme jet. Čekají nás Karlovy Vary. Takže je tomu skutečně tak, přátelé. A nezměnila se jenom pozice kamery. Jenom to není nové. Mám taky novou celou kameru. Přišel jsem z GoPro Hero Plus, což je očesaná verze Hero 4. Na Hero 6 pořád ta kamera snímá v trošičku jiný kvalitě, než snímala kamera Hero Plus. Nebudu vás úplně zbytečně zahlcovat technickýma informacema. Každopádně oproti Hero 5 vstoupil FPS rate dvojnásobně, takže Full HD takzvaně. Se dá točit až na 240 snímků za sekundu, což znamená, že se dá točit neuvěřitelné věci, neuvěřitelné slow motiony. Co se taky změnilo, je stabilizace. Stabilizace, digitální stabilizace obrazu je daleko propracovanější než u předchozího modelu a v případě mý starší kamery prostě je tam stabilizace obrazu. Mý předchozí kameře prostě nebyla. Takže můj Parkinson se převášel i do vašich obrazovek. Jo. Ale pro mě osobně ta stabilizace obrazu není úplně taková výhra, protože stejně hlava se mi tolik netřese. O co spíš mi jde, jsou ty statické záběry z nějakého obcházení motorky a podobných věcí. Takový ty hezký záběry, o který se snažím a který jsou prostě roztřesený jako kráva. Takže teďko tady máme Hero 6 Black. Co dalšího se změnilo celkově jako vnitřnosti? Má ten obraz trošičku jinak barevně. Možná to je vidět, možná ne, já bych typl, že asi jo. Ale je barevnější, je tam víc kontrastu, prakticky je to už trošičku odladěný. Aby se člověk nemusel srát s tím dobarvováním, jako jsem to dělal já místy. A protože mi to ještě tolik nejde. Ale spíš, že to Hero Plusko mělo trošičku taky vybledlý, trošičku vybledlý barvy, jo. Ale když se podívám na záběry z Hero 6, tak mi to prostě přijde, jako kdybych tam fakt byl, jo, prostě pravý barvy, neměný. A to jsou takový ty věci, co mě hodně zaujaly a kvůli kterým jsem do té kamery šel. Hlavně ta stabilizace, když jsem viděl, jak funguje ta stabilizace a když jsem si měl možnost sám vyzkoušet, tak mi to uchvátilo. To je, hned jsem zjistil, že to je něco pro mě. Takže týden potom, co kamera vyšla, už jsem ji objednával a už druhý den už jsem ji měl teda, ne dva dny, ale hned ten další den už jsem ji měl doma. A den na to jsme natočili video s kamarádem, který jste mohli vidět na mém kanálu, s jeho miláčkem čtyřkolím. A moje třesoucí se ruce. Ani jsem se nemusel snažit potlačovat ten třes mých rukou. Ne, že bych měl nějakou fakt brutální třesavku, ale prostě na té kameře to je cítit. Můj největší výkon mý starý kamery končil u 1080, neboli Full HD, na 60 fps. Tak tohleto video jsem se jí točil na 120 fps a bylo to něco úžasného. Momentálně běžíme v nastavení 1080, 60 fps, SuperView. SuperView, že vlastně trošičku se to rozesírá, ten obraz ještě trošičku víc do stran, což je fajn. Bude toho víc vidět, co dělám, jak máchám rukama. Jinak další změna, který jste si mohli všimnout v mém předminulém videu. Zvuk už je podstatně lepší. Zvuk je daleko lepší, zmizelo šumění. Takže kdo mě sleduje na Facebooku, už to ví. Všechno tam pomalu přidávám updaty, co se mnou děje. Můžete to slyšet, číst. A co se týká ostatního nastavení, já to asi jinak nastavovat nebudu, v případě jenom nějakých
hezkých jakoby obcházecích záběrů, kde bych se chtěl třeba udělat nějaký hezký video, jako jsem právě dělal s tím Bavorákem, kde jsem místy zkoušel i 2,7K na rozlišení, protože to je to nejvíc, co mi počítač pobere. A co se týká editu 4K video, tam už je fakt problém v hardwareových možnostech mého počítače. Bohužel. Takže tohle je motorka, vidíte tady ty hnusy? Jo, to je následek Sportster Challenge, o tom taky někde možná pohovořím. Vytrvalostního závodu, když jsem jezdil fakt celý den od rána do večera. Do horu to ještě chvilku potrvá. Takže, mezi tím, než já tam dojedu, protože je to kousek a nechci vás nudit dlouhou, nudnou, rovnou silnicí a zároveň si ušetřit trochu baterky v kameře a tak dále, a tak dále, a tak dále. Jak jsem teďko vyletěl, cestoval, samozřejmě Hero 6 jsem si vzal sebou a testoval. A můžete se podívat, cože ta kamera vlastně dovede. Přesně takhle se dostává z Plzně do Karlových Varů pod 2 minuty. Co pak tady asi jednou bude stát? Varský, na mě kouká, co bude tady? Povězte. Aha, možná Vite. Tady postavili obrovskou halu Vite Automotive. Tyjo, už je to těžce podzimní slunce, sezona nám pomalu končí, no. Pro některé už skončila, někteří už to zbalili, sklidili, znám takových pár lidí. Mně se do toho ještě nechce, někdy asi až v listopadu, ještě se půjdu snad někdy svést. Už mám teďko novou kameru, samozřejmě. Mlazeňská zóna, v tom se chci podívat. No jo, si vzpomínám. Termál, vole. Posledně nevím, jak jsem se sem dostal. Jsem se jde blbě odpočit. Ty vole, škoda těch koní, ty vole, škoda jich. No, žádnou ceduli se neviděl, že bych tudy nesměl jet. Tam jsou 2 koně, tady jich je 60, tak co? Ale já nevím, kde jsem. Ale jsem v totálním centru. Tak asi tudy. Ty vole. Další koně. Termál z druhé strany. Teď jsem se někde pár let zpátky pěkně vykalil, ty vole. Na filmovém festivalu. Jsem se tu prostě nějak vymrdal, ty vole. Teď jsem byl tady, Lázně Sever. Jsem kouknul na Lázně jich. Tady jde ten kamzík, tyve, u toho jsem taky chlostal. Asi bych měl přehodnotit svoje pití alkoholu. Když si tak vzpomenu, tyve, když jsem navštívil nějaký cizí město, tak je to vždycky spojený s chlastáním. Jedu za lidma.
Termál nebude zase tak vysoký, tyjo, když na něj koukám. Co lidi, jak se vám zatím líbí? Novej pohled na svět, novej pohled. Prakticky z mých očí. Víc do ksichtu už si tu kameru narvat nedokážu. Vole, to už se to zatáčí. Zkoumáme Karlovy Vary. Oh, ty píče, co to bylo? Byl má nějaký schod, ty vole, co to je? Zajímavé, kde má skarmojit tu jeho mešitu, ty vole. Co lidi, jakýkoliv připomínky na to. Líbí se vám to, nelíbí, povězte. Ty jsou ty boule, to jsou boule, ty vole, to je vytočený od nákladňáků. Neutrál, když jsi kokot. Nějaký závody do vrchu tady, ty vole. Teď by se to lítalo zajímavě. Vykřičník, pozor, na silnici vykřičník, kurde. 30 jich tam je. No teď? Pane doleva. Bulhar neví. Na Bulhara seru. Lidi na procházkách tady, ty vole. Autek nasráno, tady bude něco zajímavého. Tady porostou houby, je tady hodně Čechů. Ty vole, pěkný tady. Já si to dělám prdel, protože já houbaření absolutně nenávidím. Hezké, vůbec nevím, jestli jsem v nějakém zákazu nebo co, Karlovy Vary. Už jsem z Varů pryč, ale tady je to hezký. Tak jo lidi, tady z Varů, Varský, nebo kdo to tady zná, prosím řekněte mi to, protože je to tady fakt hezký. A je tu bombový asfalt. Žádná díra, nic na hovno. Parádní. A nikdo tady nejezdí, já nechápu, jak je to možný, že jsem tady ještě nepotkal žádný auto. Ty krávo, to si děláš prdel. Aha. Aha, tak to počkat, to já to jedu otočit a jedu si to projet ještě jednou, tak to jsem fakt netušil. Hej, tak to je luxus. Jsem zahraničí, ty vole, já tady jsem českou SPZ-ku jedinou tu mám já, ty vole. Jestli mám vůbec českou SPZ-ku. Asi jo. Au, moje prdel. Ty vole, já jsem se asi posral. Žán, dá se chytit prd do ruky.
Ne, sire. Tak jsem se posral. Já se bojím, že jsem na tom stejně. Jsem si líznul trenky. Začíná se ochlazovat, tyjo. Asi je čas jít do prdele. Je domů. Už to není na celodenní výšťky. Už to není na to v 8 ráno vyrazit do Liberce, v 8 večer se vrátit.